Vítejte, dnes se podíváme do karty stroje a ukážeme si, jak pracovat s profilaxem v případě celopodnikové dovolené nebo nějaké odstávky, ať již celého podniku, tedy všech zařízení, a nebo jen konkrétní linky a jak si posuneme údržby v plánu právě o trvání této odstávky. V první řadě ještě vypneme kartu stroje a podíváme se do menu údržba a druh údržby. A zde si můžeme úplně vpravo všimnout nového údaje je mimo provoz posun. Ve výchozím stavu mají všechny údržby příznak zaškrtnutý, tedy chovají se tak jako dosud. Pokud chcete, aby se nějaká údržba neodsouvala při hromadném dání mimo provoz, stačí tento příznak to odškrtnout. Údaj si dám opět doleva na začátek seznamu, například sem. Já teď vím, že tento příznak je mimo provoz, posun, nechci mít u všech revizí. Najdu si teda nějakou revizi, například zde elektro, revize, další. Mám tedy nastaveno a mohu se vrátit do karty stroje. Nyní si představme, že naše firma má například přes svátky dovolenou, ale odstávka společnosti se týká jen strojů, které začínají na písmeno A. Nejprve si zapnu filtr, respektive si ho vytvořím. Si vyberu údaj evidenční číslo, rovná se apostrofy a uvnitř A hvězdička, což nahrazuje řetězec za písmenem A. Spustím si filtr a mám skutečně vyfiltrované jenom stroje začínající na písmeno A. Dám pravé tlačítko myši kamkoliv na seznam a vyberu hromadné je mimo provoz zaškrtnutí. Program nám ještě ukáže, že skutečně dá mimo provoz jen 27 strojů. Potvrdíme a novinkou je, že zde můžeme zvolit datum. Má to zásadní výhodu v tom, že odstávku v podstatě naplánujeme, až když se vrátíme z práce. Ta výhoda tkví v tom, že stroje budou i během odstávky v provozu a pokud se na nich dělá nějaká neodkladná údržba, například opravy, tak údržbář může na stroj zapsat. Pokud by byl stroj mimo provoz, tak zkrátka na ten stroj nelze zapsat vůbec nic. Proto si představíme, že už je leden po naší odstávce a zde si zvolíme například 1.12. Potvrdíme a stroje se dávají mimo provoz. Když se koukneme nyní do plánu, do celkového plánu, tak zde sice vidíme stroje i v prosinci, ale to jsou ty, kterých se naše odstávka netýkala. Vrátíme se zpět do karty stroje a opět na záložce seznam dáme pravé tlačítko myši a chceme stroje opět vrátit do provozu, tedy dáme volbu hromadné je mimo provoz odškrtnutí. Opět je zde 27 strojů, dáme ano, opět potvrdíme a zprovoznění chceme až po víkendu 4.1.2021. Návrat do budoucnosti. Budoucnost. Tady vidím velký špatný. Doha je. Jediný způsob, jak napravit přítomnost, je vrátit se do minulosti. Zde je dotaz na posun poslední provedené údržby, právě o trvání celé odstávky. Je zde také upozornění, že nestupňovité údržby nebo údržby se zámkem nebudou posunuty. Důležité je upozornit, že stupňovité údržby se posouvají vždy z principu. Chviličku počkáme. Hotovo, máme stroje opět v provozu. Aby jsme změny viděli, musíme ještě přeplánovat. Zavřeme tedy kartu stroje, dáme menu plánování, sestavit plán údržeb, potvrdíme. A jelikož jsme měli nastavený filtr na všechny stroje začínající na A, můžeme přeplánovat jenom tyto stroje. Tak máme hotovo. Nyní vidíme, že sice jsou nějaké stroje z A i v prosinci, to jsou opravy. Oprav se tento posun netýká, takže ty se v plánu neposouvají, je jenom o preventivní údržbu. A když se podíváme níže, tak zde vidíme první údržbu na stroji A 15. ledna. Já vám děkuji za pozornost a u další novinky se těším na shledanou.